tomhle kurzu se naučíte pracovat se základními schopnostmi síly. Tyto schopnosti ovládá každý uživatel síly. Jak budete postupovat s tréninkem, budete se učit nové schopnosti. Bude vám otevřena světlá i temná strana síly. Pamatujte, že schopnosti nejsou neodmyslitelně dobré nebo zlé. Jde jen o to, jak je používáte. Možná tam budu rychleji, když pojedu na některém z těch tauntaunů. Každý Jedi je přirozeně nadanější v jiných částech síly a vy se sami rozhodnete, na co se budete chtít zaměřit. Ty drzí červe, tvou smrt si užiju. To jsi smyslel, že se můžeš jen tak vtrhnout a zatknout mě Jedi? Nechci ti ublížit.